obránci Jeremy Blaine a Jan Košťálek byli se čtyřmi trefami nejlepším celém spartianském týmu, ale teď využívají hned svoji první. Puk nahoru, Adam Poláček udělal dva kroky na střed a vidíte, že Michal Řepík tam přijel přesně, natajmoval si ten pohyb tak, aby se tam dostal ve chvíli, kdy si ho ještě žádný z plzeňských hráčů nestačí nabrát. Tak se nedočkal téhle přihrávky na útočné modré čáře Mertl Guáš. Mertl a puk se nakonec odráží. Šance na straně Sparty, tam Lukáš Pech výborně zakončoval a z protiútoku Milan Guláš, tak jak on to umí. Jakmile vidí příležitost dát ten kotouč do předbrankového prostoru, tady hledal Tomáše Mertla zpátky, tak to zkusí. Ono to nemusí být v brankovém prostoru, je zmatek, je tam hodně hráčů a najednou vy si hledáte samozřejmě tělo. Tady podle počtu zápasů nejvyšší soutěži. Teď ovšem došlo k pádu obránce Košťálka, je to obrovská šance Milan Guláš. Střetu modré čáry. Se zdá, že Jan Košťálek chtěl obskočit Jakuba Poura a přitom spadl. O něm nevěděl a tím pádem, jak udělal ty kroky doprava, tak v tu chvíli vlastně o něj zavadil, brkl. Já si myslím, že tady v tom případě to rozhodčí posoudil správně. Tohle je sehrané do prázdne. Petr Straka jde znovu dopředu, podporuje ho Jan Eberle. Straka nakonec zápálí a zvyšuje na 3-1. Stále dost místa k tomu, aby mohli do zakončení. Tady vidíte, vpravo je to pokryté a tam si myslím, že už měl obránce reagovat, že už měl dělat kroky k němu. Tady je to pozdě a nevidíme to teda, teď to uvidíme z pohledu Matěje Machovského. On byl na přední tyč, no, prsty v tom určitě má. Tohle by si měl pohlídat. No, tam musel poštouchávat Polášek. Jiří Smejkal na druhé straně a puk je v brance. Jiří Smejkal se protlačil až... Jsme slyšeli ještě reakci rozhodčího, ale podívejte se. On se tam dostane tělem. To je ten důvod, proč ten gól a proč ten kontakt s tím gólmanem je v pořádku hokejově. On má kotouč ve vedení, má ho na hokejce, dostane se do toho prostoru a vlastně i s gólmanem to dostane za brankovou čáru. Ale to není nic proti hokeji. Pozor, možná uvidíme poprvé, ano, trenérská výzva. Může být, může být. 38. Měli 5 záběrů, takže oni se těžko na ty střídačce můžou, to by museli mít někoho nahoře s notebookem, aby jim řekl, vidím to takhle a takhle. No a předpokládám, že i tohle by měla být důležitá součást, ale my teď sledujeme druhého záběru, jakým způsobem tam vyplaval, že tam byl po přihrávce Kvapila úplně sám. No, nedůrazný Michal Moravčík. Michal Moravčík se nestačil zatáhnout k němu. Těžko říct, jak to vypadalo ještě na té levé straně. Proč Michalu Moravčíkovi ten krok nakonec chyběl? Možná nevěřil tomu, že Marek Kvapil. Pech. A stravestí právě, která končí golem. Košťálek tyhle puky z první trefy tumí, ale musí vám je někdo dát. A tady jste to viděli v případě Lukáše Pecha, vlastně přes celou šířku, krásná žabka, která přistála na hokejce. No a nakonec je z toho velká spartianská šance a také gol! To Roberta Vříčky. Vidíte se, jak si tam počkal, odstoupený od obrany. Trošku netrpělivost v té plzeňské obraně, kdy ten jeden z hráčů vystoupil až hluboko do rohu. Vlastně nechal se unést, nezajistil to tam a pak mu tady ten krok chyběl a tohle Mazácký, jak si počkal, až se Dominik Frodl roztáhne. On viděl, že nahoru se nevejde s tím pukem, kličku už neudělá, tak jenom čekal na ty vrátka, až se objeví. To je ještě divočejší, protože jí Spartané vyhráli poměrem 4-3 a Volvy mohou zahájit, jde také do třetí a to si jim daří. A Jiří Smejkal dneska 3-bodový, jestli se nepletu. Se nádherně to udál, čistě připravil tu pozici, se to šlo ještě přes Frodlovu vyrážečku, ale to spíš. Sparta dala vlastně dnes 3 góly v úvodních minutách, 2 v té druhé třetině a další v té třetí, ale teď. Prohodil, ano, byl to on, krásně to poslal jemu vlastně na střelu z první. Tam se Milan Guáš nemýlí, tohle on umí trefit.
se nezlobil, pokud by zažil podobné září jako v předminulé sezóně a i v tom roce ještě předtím, kdy září hodně bodoval. Teď ovšem nepříjemná situace pro Matěje Machovského, kterému vypadl kotouč. A tak dále a tak dále. Začínalo to být před Matějem Machovským moc. Tohle je situace po střele Milana Gulaše a Tomáš Mertl to tam šikovně vracel hnedka zpátky. Zkusíme se podívat, jestli... Jo, prostě to chtěl narvat do předbrankového prostoru, věděl, že je tam golman, že jsou tam obránci, že se to může odrazit a to přesně se mu povedlo. Skvělé antré do letošní extraligové sezóny vede Sparta nad Plzní 6-5. A tohle je velká šance, Vojtěch Němec tam proskočil a je to 6-6. Tady vidíme ten puk, který si tam backendem přizvedl mezi dva hráče a to zakončení, pojď se mnou a já ti to pustím zpátky mezi nohy. To už je taková ta klasika, ale musíte na to mít ruce, hlavu a nervy, abyste počkal na ten správný okamžik, kdy ten golman, ten puk. Forman, souboj s Gulašem. Jaroslav Forman, musí se umotat Gulaše. Ze střídačky se mu teď nabízí Košťálek, Jan Košťálek rozhoduje tenhle zápas! Jan Košťálek 37 sekund před koncem prodloužení. S tím, že už za sebou táhnul vlastně utáhaný plzeňský hráče, vidíte, že už se tam nestačili vyměnit, že už si nestačili přehodit vlastně to postavení a Košťálek dostal možnost zakončit. To zakončení nebylo jednoduché, on to trefil parádně. To je skvělá rána, tam toho místa opravdu moc nebylo. V loni rozhodl v prodloužení zápas Plzni, letos hned v úvodním vzájemném duelu proti Západočechům Jan Košťálek znovu skóruje v nastaveném čase